jaro, pokud jsi fanoušek, který už mě zná delší dobu, tak víš, jsem šel na dost brutální seberozvojovou cestu. A prostě jsem grindoval extrémně tvrdě. A jedna z věcí, kterou jsem chtěl začít dělat, bylo naučit se bojovat. Věděl jsem, že u nás ve městě je klub bojových sportů, kam můžu začít chodit, ale říkal jsem si, já tak jako doma to stačí. Takže jsem se učil z YouTube a boxoval jsem se starýma karatistickýma rukavicema do boxovacího pytle, který vypadal tak, že jsem vzal starý batoh a nacval jsem do něj starý oblečení. Takhle se nenaučí boxovat, by the way, to asi ví každý. Každopádně jednoho dne jsem měl na programu dne, protože jsem si plánoval dny, zkontrolovat si e-maily a napsat e-mail tady tomu člověkovi a hnedka pod tím bylo jít boxovat takhle právě do toho pytle. No a jak jsem si kontroloval ty e-maily, tak jsem si ještě přečet nějaký e-maily. No a jak asi můžete vědět, tak jsem fanoušek Andrewa Tatea. A dřív jsem byl jakože hodně velký fanoušek Andrewa Tatea. A já jsem prostě v jeho e-mailovém newsletteru. Pokud nevíte, co to je newsletter e-mailový, tak to znamená, že se právě někomu do toho newsletteru přihlásíte. On vám může posílat e-maily a může vám tam posílat cokoliv. A Andrew teď tam právě posílá nějaký citáty, nějaký lekce, nějaký prostě motivační věci a tak dále. A ten den tam zrovna bylo napsané něco jako, že potřebuješ kouče. Že i Mike Tyson měl kouče a tak dále. A bylo tam napsané, že ty se snažíš naučit boxovat z YouTube, ale nikdy se to nenaučíš. On mě doslova zroustil. On mě doslova zhejtil tu věc, kterou jsem chtěl začít dělat za 5 minut. No a vzhledem k tomu, že jsem věděl, že dneska je středa, oni mají tréninky ve středu od 5, tak tam prostě půjdu. Tak jsem se zbalil, šel jsem tam. A takže první lekce, kterou mě bojový sporty dá se říct naučil, je, že potřebuješ kouče. Mike Tyson měl kouče a tak dále. Já jsem si nad tím teďka chvilku přemýšlel a vlastně si uvědomil, že Mike Tyson měl kouče z toho důvodu, že on nemá čas na to, aby vymýšlel taktiky na trénování a na boj. On má čas na to, aby trénoval, ne na to, aby přemýšlel nad taktikou. Na to je ten coach. Na to je člověk, co ho učí. A to je ten důvod, proč potřebuješ kouče. Není k tomu žádná komplikovaná řeč. Prostě kouče potřebuješ jasný za začátku, aby tě to naučil. A když se staneš prostě ale nejlepším na světě, což jako nejspíš nebudeš jen tak v něčem nejlepší na světě, tak potom ho potřebuješ na to, aby ti vymýšlel taktiku, promýšlel taktiku, jak líp trénovat, zjišťoval si o tom věci a tak dále. Na to je dobrý coach. Budu pokračovat v příběhu. Přišel jsem tam a potkal jsem tam toho učitele a on říkal, ty vole, ale my dneska máme sparingy, jakože my jsme domluvený ve dvou, tak jako tak se pojď podívat a možná si něco vyzkoušíš a tak. Nakonec jsme tam přišli, byl jsem tam já, učitel a další dva týpci. A co se stalo nakonec, bylo samozřejmě to, že jsem dostal totálně do držky. Samozřejmě, že učitel a jeden z těch borců mě tak nějak šetřili, protože prostě pozná, že člověk nemá žádnou techniku. Ale ten třetí borec nevěděl, že tam jsem poprvý a totálně mi rozbil držku. Úplně totálně brutálně jsem od něj dostal. Tam jsem si uvědomil další věc. Musíš být skromnej. Prostě tohle to je problém právě lidí, co hodně cvičí a dělají kulturistiku a takhle. Oni si myslí, že mají už jako vyhráno, když mají svaly, ale nemáš vyhráno, dostaneš na držku úplně jako jednoduše. Kdybys přišel na sparinky s žádnou bojovou zkušeností, dostaneš na držku stejně jako jsem dostal já. Tuhle tu lekci jsem si zažil a pokud si chceš zažít, můžeš to zkusit taky, ale dostaneš fakt brutálně na držku. To ti říkám rovnou. Každopádně tady to, že musí, každopádně tady ta lekce toho, že bys měl být skromný a že bys měl držet ego na úzdě, je celkově v bojových sportech všude. Já chodím na dva tréninky týdně, jeden kickbox a jeden jiu-jitsu. Myslím, že jiu-jitsu vždycky končí sparinkem. Kickbox ne, tam se trénuje technika. Jiu-jitsu vždycky končí sparinkem. A na těch sparinkách jde o to, že vyplatí se ti bojovat s třema typama lidí. S lidma, co jsou lepší než ty, protože tě něco naučí, s lidma, co jsou horší než ty, protože ty je něco naučíš, a s lidma, co jsou na tom stejně, abyste porovnávali síly. A pak jsou lepší a horší tréninky. Některé tréninky prostě budeš brutální. Některé tréninky prostě ty budeš schopnej toho člověka dominovat, některé tréninky budete na tom oba stejně a některé tréninky na tom budete hůř. S tím, že máš to vždycky nejspíš tak, že prostě budeš postupovat pomalu líp a potom, jak jsi na tom píku, jak jsi na tom fakt jako dobře, tak budeš mít ego nahoře a někdo, kdo ho měl zrovna dole, tě schodí zase zpátky.
S tím, že to je takový nekonečný cyklus, kde se budete prostě egem vyhazovat nahoru, pak vás zase někdo schodí a půjdete zase nahoru a dolů. A to je právě pěkná věc. Tam si musíš uvědomit, že musíš být fakt skromný a musíš fakt jako tvrdě makat, aby z něčeho dosáhl. Takže druhá lekce je buď skromný, protože vždycky někdo do tím může totálně rozbít držku. A tady si i můžeš zkusit bojový sporty, protože pokud začneš chodit na bojový sporty, bude ti ego dolů. Zvlášť bych to doporučil některým kulturistům, kteří si myslí, že jsou absolutní ty vole zabijáci. Každopádně, třetí věc, kterou jsem si uvědomil, je, pokud jsi aspoň trochu jako já, tak máš rád, když jsou kolem tebe další chlapy, kteří tě ženou dopředu. Tak to prostě je. A pokud tyhle ty lidi okolo sebe nemáš, tak zkus bojový sporty, protože tam se ti lidi nacházejí. Tam se nacházejí lidi, kteří tě prostě budou znát dopředu. Vysvětlím ti proč. Prostě na těch tréninzích máme několik lidí, kteří jsou brutální. Brutální, kámo. Je tam týpek, který minulý rok někdy začal balkovat a začal prostě nabírat hmotu, aby mohl být lepší. Nabral extrémní hmotu. Brutální, kámo. On je o dost těžší, třeba o 10 kilo, než byl. Pak je tam týpek, který za 18 dní teďka katnul 3 kila, protože potřebuje se dostat na určitou váhovku. Pak je tam týpek, který má extrémní progres. Byli jsme schopni spolu jako být na stejné úrovni. On mě občas uškrtil, já jsem ho občas uškrtil. Posledně mě tak zničil, že jsem další den nemohl hejbat s krkem skoro, ty vole. Brutální. Jakože reálně. Pokud hledáš lidi, kteří jsou fakt jakože, který tě fakt jako poženou dopředu, zkus bojový sporty. Tam se ty lidi nacházejí. A pokud se s nima pak můžeš začít, pokud se pak s nima začneš bavit i v reálném životě, tak je to ta nejlepší věc, co můžeš udělat. Protože oni mají progres v tomhle, ty máš progres v tomhle, vy se můžete spolu hnát dopředu, je to super věc. Zkus bojový sporty. Co mě se vyplatí investice do nějakého dražšího gymu, prostě se to nauč. Je to dobrý skill. A ještě do toho si tam najdeš fakt dobrý kámoše. Měj se pěkně. Ahoj, zdar. Ty vole, jsem se netrefil, kámo.